Takže ten prémový Ferdinand začíná být úplně k hovnu. Já čekám, že mě bude vydělávat stream, vole, a vy na mě úplně mrdáte, že jo, takže... Čemu se pak divím, vole, že? Koukáte, jak projebávám prachy, ale jakože nic nepošlete, no, tak... Jako víš co, jsem sázal na to, že tady, vole, se najdou hrdinové, kurva! Proč ta hra nechce, abys vyhrával v klidu? Já to absolutně nechápu, proč ta hra to dělá. Fakt to nechápu. Dobrý, zápas jeden stačil, jeden zápas stačil, nechci jít dál. Já tu hru nepochopím! Ty za stoká! Mám chuť se jít bobodat, klasicky. To prošlo dělou, to prošlo Dimariem, ne? Tohle ne, tohle už nebylo vtipný, tohle už nebylo vtipný. Končíme, končíme, vypínám to. Ne. Kámo, viděl jsi, jak mu to tam běhalo? On měl ty hráče úplně na první. Ne! Ne! Nebude se to vyjebávat! On se tam otáčil jak na kolotáči! Kámo, on měl full team ikon. On měl full team ikon, kámo. Já, jak to nechápu. On měl full team ikon, pičo. Ne. Nenechám se ošikávat. Já mám svoji čest. Ať mě si říkat, co mám dělat! Až to mi ne! Nebudete mi říkat, co mám dělat, pičo! Neříkejte nikdy člověkovi, co má dělat! Dělejte podle sebe to, co uvážete, že je dobrý, ale na mě se vyser, do píči! A koho to zajímáš, Monjo? Bez pičů! Já si někdo tvůj skurvený názor! Máš tam hodinu, veď! 24 hodinový ban, vole! Tak se tady někdo a ten tvůj skurvený náraz! Názor! Nenávidím tu hru. Nemám sousedy. To pak Peťo Sterko, vole. To by se stalo, pičo. Vím, hral jsem ti matku do prdele a moc se jí to nelíbilo, tak jsem se na to vysral. A by se měl jít. Měsí udělat finesou? 10-minutový timeout, pičo, a napíšeš jednu sračku, ale dostaneš denní. Hej, ale jak mu to běhalo, kámo? Jak mu to běhalo? Já mám 9-5 a ani jednou jsem neprohrál, kámo. Teď jsem hrál první soupeře, který měl zapnutý 60 minut neustálý nátlak a všichni zamýčen. A hrál na serverech přímo v EA, kámo. Jemu to běhalo, točilo se to jak na kolotače! Taky mám 9-5. Je to v piči, kámo, ta hra. Já nevím ani, co je v piči, jestli já nebo ta hra, bylo víc. Já je v piči úplně všechno, ale. Hey. Hey.